Já vás vítám u tohohle v dnešním videu, jak jsem říkala, je to na YouTube Shorts. Bude to video z těch prolížeček, ale omlouvám se, nebude to 10 ani 8 minutový. Tady jaký menší, myslela jsem, že to bude větší, ale pořád máme si co užít. Tady je jenom lávka, prosím natočit, jestli by šlo. Tak, tady je lávka, takže hezký, je to tady dobrý zatím. Takže tady má to zvuky, jak kdyby to říkal nějaký orangutan. Tady je nějaký alarm. Takže tady to nás projdeme. Tady uděláme labutí úhy. Tak. A bludiště. To se dá počítat jako bludiště. Bludiště. Takže bludiště. Takže bludiště. Tak, natoč to. Tak. Takže schody a ještě si řekneme schválně jenom takovýhle, pojďte sem, když tak kameramane, když tak z takovýhleho poznáte, jak hezká krajina tady je, moc hezká krajina. Nic, to by bylo vše a jdeme dál. Schody, jak jste mohli vidět, takže uděláme u Gabunga, si to přeskočit. Vidíte, jak to je zábavný, úplně zábavný a zábavný transfer. Vidíte? Želva tady je turtle. Želva. Takže teď jdu po želvě. Tak, napadnu se šikovně. Tady je hadí cesta. Takže jdeme jenom po hadí cestě. Je to moc rychlý. Takže teď se vždycky přelez podles. To vypadá to jak takhle, natoč to tak. Magnifik. No, takže asi jdeme. Nedat si dozad. To podlezeme. Tak. Takže tady je co? Děravý most. Mám to zkusit přeskočit? Tak běžte tam kameramane. Takže přeskočím to bokem teď sem. Skoro. Možná bych to dal, možná ne. Kdo ví, tady je box. Dávejte si na mě bacha. Teď vám ukážu, co dělá Sergio Ramos. A co dělá Zinedine Zidane? Pojďte. Tohle dělá Zinedine Zidane. Dá hlavičku. Víte, co dělal Ronaldo? Takhle, jako Preciado. A tady nic není. Tady jsou nějaký umpí. Takže vám ukážu. A jsem moc malej. Tak dobrý. Velké pytle. Spíš určičí smrt. Takže chytneme a jdeme. Tak běžte před. Tak. A pokud vás takovýhle velký videa baví, tak určitě nemám problém natočit třeba i z kola, jak jedu na kole. Jedu na kole sám. Třeba nějakou projížďku. Co na to? Takže nemám problém, protože jak jsou prázdniny. Takže jak jsou prázdniny, takže není co. Nemám co dělat, sice pojedu na tábor, pak pojedu do zoo. A tu zoo nějaký videjka od nějakých zvířatek bychom taky mohli natočit. Teď tady bude konec, ale jdeme dál. Takže pojďte za mnou, natoč to.
Takže tohle byl pay to win střih, takže jdeme. Tady je taková lávka, nebo taky taková blbost. A ani jednou nespadne dětičky, ani jednou. Vám to ukážu. Tady nevím co. Nevím, jestli to dělám dobře. Ale dám to. Takže co, pro nás to není těžké. A proč to brát není těžké? Protože umím parkour. Dobrý vtip, že jo? Nevím, co to tady je. Jestli to má dotknout. Respektive to také čípnem. Jdeme tady. A ukážu Lumpíka. Batman. Jestli si ne. Takže lidi, tady je něco. Ani to tady nejlepší. Takže takhle. Tohle zdržení. A to by bylo vše. Takže doufám, že se vám to